Přeji vám příjemný dobrý den. U mikrofonu Tomáš obořil Forex Trader a dneska se podíváme na naprosto bestiální páry a také na střípky různých dalších věcí. Například, kdybyste si chtěli něco přečíst, tak u mě na webu 1fx.cz najdete nově, nový článek, který nese název 11. září 2018 NZDJPI. Je to o letu číslo NZDJPI H1 a už jste někteří z vás tento článek četli a děkuji za vaše pozitivní reakce. Nejlepší reakce byla asi od Jarky, která mi napsala, že úplně miluje tyhle ty vychloubačné jedničkáře a šprty. No tak vypadá to, že mám ještě asi někde šanci. <laughs> Jinak děkuji za vaše e-maily i z jiného ránku, které mi posíláte. Já bych se tady chtěl o některé podělit, protože mám k tomu nějaké myšlenky. Je to třeba tady ten e-mail od jednoho z vás, který mi napsal mimo jiné zvýrazněno, Jinak až není, začínám si uvědomovat, jak důležitá je vaše podpora při mentoringu a celkovém posunu vpřed. Myslím, že jsme nikdy předtím nevyužili ten potenciál, ale za mě teda důležitější píše. Za dnešní obchod, který jsem provedl v ranních hodinách, bych se nejraději nafackoval. A druhá věta, O to více není naštvaný, že udělám takovou botu. Já totiž pozoruju nejenom na mentoringu, ale u lidí, u spousty, spousty z vás, jak se vlastně posouváte vpřed, vlastně jdu tak nějak s váma, s někým intenzivněji, s někým méně intenzivně, ale jdu tak nějak s váma a můžu vás pozorovat, a musím teda říct, že jakmile si začne člověk klást tyhle ty myšlenky a má třeba fakt chuci si nafackovat, anebo ještě líp, když si fakt nafackuje, protože to fakt funguje, ten fyzický trest, tak že je to prostě lepší, že člověk by fakt měl hodně v tomhle tom tlačit na pilu a měl by na sebe hlavně tlačit a být na sebe docela trošku víc ostrej, protože ten trading je vlastně zaměstnání, který je o neustálém hledání dokonalosti, kterou teda nikdy nedotáhneme, protože to nejde, je to cesta, není to cíl, ale každopádně tímhletím stylem by to šlo. Mimochodem třeba tento konkrétní trader se momentálně vyvíjí velmi dobře a já si myslím, že to může být zásluhou právě i třeba tohoto, toho jednoduchého, ba ale efektivního myšlení. Chtěl jsem vám také říct něco k roomu, v podstatě jenom to, že vám chci poděkovat za to, že naprosto drtivá většina z vás pochopila, že změny, které momentálně provádíme, musely být vytvořeny a musí být aplikovány. A jsem rád, že chápete stejně jako já, že tam prostě všude někde lítá to jedno slovo, jak by třeba tady Marek uh, vytrvat. Píše taky, poslední dva měsíce jsou fakt dobré. Navíc jsem objem stáhnul si první zisky a objem chci dále navyšovat. Ale co je super, je ta konzistence, která začíná dávat smysl. No, aby ne, aby ne. To je vlastně taky jedna z dalších věcí, kterou jste mi třeba psali v reakci, že naprosto chápete ty změny, které tam musí proběhnout, že se prostě musíme posunout dál, že takhle by to úplně jakoby dál nešlo a že vám to dává obrovský smysl a že je to prostě produkt, který doslova jste mi psali, jakoby milujete, takže jsou v tom asi i takovýhle silný emoce a jsem za to rád. Jednoho konkrétního účastníka RUMu velice dobře určitě znáte, protože je velmi aktivní a říká si jeF. pravděpodobně ho vydáte v Rumu poměrně často, má tam hodně obchodů a hodně zajímavých obchodů a vlastně za poslední měsíc mám pocit, že se zařazuje mezi jakoby nejvyšší příčky. A já jsem vám chtěl ukázat, protože to není jenom člověk, který by v Rumu byl s náma chviličku, ale v podstatě je to i, i můj žák, na kterého jsem já teda ostatně i hodně hrdý, že ho můžu vést, já ho vedu vlastně už hodně dlouhou dobu a i když on je velmi pokorný a nebude tohle to chtít slyšet, tak opravdu velmi velká pochvala za výkony, který tady podává a v podstatě chci vám ukázat jeho křivku, která vypadá takto od 1. ledna tohoto roku, takže celý osmnáctkový rok do teď vlastně konce září, a ten pohled je prostě skvělý. Je to skvělý pohled. Ten trading vlastně probíhá podle čisté price action. My se tam učíme trošku jakoby ušít ten kabát přímo jemu na míru, protože Třeba konkrétně zde uh, účastník EF nebo trader EF uh, má takovou specialitu, že otevírá třeba s více obchodů, ale uh, ne všechny dotáhne na TP nebo na Selo a má nějaké rozhodovací procesy mezi, kdy uh, docela dost obchodů, minimálně řekl bych, tak polovinu uzavírá formou market. V momentě, když se třeba něco nepovede, něco se mu nelíbí technicky, cena něco jakoby neprojde, nepropálí a tak dál. Má to takový svoje specifika, ale je vidět, že tato specifika fungují velice dobře. Já jsem v podstatě z JF tak nadšen, že jsem si řekl, že sem dám dopol na tuhletu křivku a normálně na Férovku řeknu, že tady ten člověk by si zasloužil nějakýho pořádního investora, takže pokud byste někdo z vás třeba hledal fakt dost dobrýho tradera, který za mě teda má fakt páteř a je strašně zajímavý, je strašně zajímavý jako člověk i tím, jak obchoduje, jak o tom přemýšlí a vlastně jak strašně moc mu na tom záleží a jak jako důležitý to pro něj je, že by to možná pro vás jako pro investora, mohl být zajímavý úlovek, takže kdybyste třeba chtěli, tak mi napište a já vás můžu nějakým způsobem propojit, protože tohle je fakt zajímavý, má to budoucnost a možná nejenom pro JF, ale třeba i e, některé další z vás. A teď už se pojďme podívat na ty bestiální švýcary, protože ty jsou prostě strašně zajímavý. Já jsem vám včera ukazoval v analýzách i ten eurochef, který, jak víte, já ho nemám v analýzách ani standardně zařazen, ale prostě musel jsem, protože to je něco neskutečného. A já jsem tam vlastně mluvil o tom, že na jak-víku, tak hlavně na daily, je tam prostě dobrá záležitost v tom stylu, že vlastně my jsme tady včera měli potom daily vlastně mírnou trendlinku, která označovala vlastně první bod, druhý bod, třetí bod a bylo tady strašně příjemný jen na té trendlince, tady byl vlastně Evening Star, který byl následně pokořován Morning Starem a fakt to fungovalo dneska, jo. takže to je hodně dobrý a já si myslím, že to může fungovat dál, podle mého názoru to půjde někam k úrovním, které by mohly být někde okolo 1,14,50. A to i proto, protože když si dáme vlastně výkly, chart, tak my tady vlastně uvidíme, že my se celkově na, na tom páru pohybujeme v takovém klínu več, takže my jsme tam někom takový profilovaný v tomhle tom klínu. Jak si můžete všimnout, už jsme jakoby blízko tady té horní hrany, ale to je právě v tom je ten vtip, že tady opravdu je zajímavá vlastně úroveň, která se kombinuje rovnou i s tím letím, a to je přesně jako by to místo, kde si myslím, že právě to, jak se na, dojde sem k té horní hraně toho wedge, toho klínu, tak by tady mohla breakovat a je tady nějaký označení, kam až by mohla zkusit ten break. A pokud nebude tít vejš, tak si myslím, že ten break by mohla zkusit aspoň někam sem. No a to je jako zajímavý místečko, kde by se dalo docela zajímavě obchodovat. Je to asi tak 70 stopový míste, místečko, což je podle mě OK. No a jak jste mohli vidět na tom F, tak to je taky takový malinký masakr motorovou forexovou pilou sám o sobě, protože Uh, jak víte, tak zase na analýzách a vlastně myslím, že i v public videích minulý týden jsme tady propírali tohleto dvojitý dno, což byla prostě neskutečná, ale neskutečná nádhera. To prostě nejde ani popsat slovy, uh, takže to bylo úžasný. A teď mi je tam zajímavý jedna strašně, je strašně zajímavá věc, protože ono to má tady ty dvě nohy a teď on to má tady dvě ruce, řekněme. Jo. Ono to má takhle ty dvě ruce a kom je to jakoby na stejném jakoby principu jako RHR, kde vlastně jsme dosedli na podobnou úroveň. A navíc jsme tady ještě ve fázi tohohle, že vlastně tady máme ten první rádoby druhý, ale třetí z druhé strany odraz. A celkově to prostě vypadá strašně mocně, super a líbí se mi to a myslím si, že to má šanci jít. Navíc, když si přepademe na D, tak to taky není vůbec špatný, prostě krása, jo. Tohle je tady definovaný stárem, engulfingem, teď tady je ta neklajna, která vlastně flip je definovaný, jakýmsi, když všechny oči, nevím, kolik jich máte, já mám třeba dvě, <laughs> Tak když se připomůříme, tak tady je vlastně Morning star a mohlo by to prostě dál někam pokračovat výše a výše a výše a výše. No a v podstatě ten dolarový, tak tento taky nemá úplně špatně rozjetý, protože on tady má, takhle to vypadá na D, což není teda úplně mega příznivý, nevypadá to úplně nějak obrskvěle, ale co mi tady přijde logický trošku, tak my jsme se tady vlastně bavili za prvý o nějaké té zkosenině to jako byla vlastně zkoseně na typu první, druhý, třetí, tady je čtvrtý, tady nějaký fake, to je jako OK. To znamená, tady by to dávalo logiku nějak takto, že by to mohlo dojít. Takže, jak vidíte, i tady prostor nějaký je. Ale vidím tady ještě jednu logiku, kterou chci odhalit, a to je vlastně ta logika tady toho, kdy my jsme vlastně se tenkrát, pokud si vzpomínáte třeba v analýzách, tak bavili tady o tom vyplňování dvojitý hodná, to se vlastně vyplnilo, pak to fakelo. celý to jakoby spadlo, ten systém celý spadl. A v podstatě teď je tam tady ta úroveň, kde se ta cena jakoby po tady těch dvou nějakých něčem vrací do tohoto původního pásímka a myslím si, že to je vymezený i tímhletím způsobem, že bychom to mohli zkusit prostě, no. Takže uvidíme. Každopádně tady to místo 96 pade, to je tady to místo dole, tak je docela zajímavý a myslím si, že tady je zajímavý se na to prostě dívat, i protože třeba teď na H1 se nacházíme v nějaké vlajce, kterou můžeme definovat asi tak, takto. A ta vlajka prostě vlaje a vlaje a vlaje a vlaje. Takže uh, tolik k bestiálním Švýcarům. Jsou tam i zajímavé další trhy, nicméně nejsme tady od toho, abychom je všechny probírali. My si je pěkně propereme zase večer uh, na naší analýze. A jak říkám, uh, pokud budete chtít si přečíst něco dobrého, tak si dejte uh, můj uh, nový článek. No a pokud byste chtěli třeba zkusit trošku agresivnější investici, investici na Forexu s člověkem, kterému bych nalepil doslova na čelo takovou tu známou polrajchovskou nálepku, že za mě je ten člověk OK, tak mě třeba zkuste skontaktovat a já vás dám dohromady s uživatelem EF, který ho mám rád a který je fakt zajímavý trader. Krásný den vám všem přeju.